Hybridní zdroj energie EnergyNest kombinuje inovativní technologie s na míru vyvinutým řídícím systémem, prostřednictvím kterého dokáže stabilizovat přenosovou soustavu. Moderní zdroj energie dokáže flexibilně reagovat na přebytky či nedostatky v síti a mimo aktivaci služby je v pohotovostním režimu s nulovou emisní stopou a bez neefektivního využívání paliva. EnergyNest je tak nejen flexibilním a inovativním, ale i k životnímu prostředí ohleduplným zdrojem energie. Společnost Siemens je generálním dodavatelem tohoto moderního energetického zdroje. Koncepce EnergyNest je založena na principu oddělení výroby elektrické energie a poskytování služeb výkonové rovnováhy. EnergyNest lze rychle uvést do provozu ve chvíli, kdy je to potřeba a jeho provoz je tak efektivní, ekonomický a udržitelný. Význam hybridních zdrojů, jako je EnergyNest, se stále zvyšuje s nárůstem podílu obnovitelných zdrojů na celkové výrobě energií. Do budoucna bude nezbytné dekarbonizovat jak výrobu energie, tak i zdroje poskytující služby výkonové rovnováhy. Hybridní zdroj EnergyNest se skládá ze 6 plynových aeroderivativních turbín o celkovém výkonu 32,4 MW. Jednotky jsou připraveny na spalování až 30% vodíku ve směsi se zemním plynem. Jednotky Centrax využívají součásti vyráběné společností Siemens Energy. Druhou významnou součástí hybridního zdroje je baterové úložiště o celkovém výkonu 20 MW a kapacitě 22 MWh. Batere mimo jiné umožňuje minimalizovat starty plynových motorů a snižují spotřebu zemního plynu. Dosavadní provoz hybridního zdroje EnergyNest ukazuje jeho další možnosti a my v současné době hledáme další potenciál v oblasti obchodní flexibility. EnergyNest využívá řadu technologií Siemens. Jedná se především o řídící systém, který zajišťuje kompatibilitu se všemi prvky energetického centra. Řídící systém je založen na produktové řadě SICAM A8000. Společnost Siemens dodala i řešení pro bezpečné připojení a vzdálenou správu. Prvky kybernetické bezpečnosti splňují požadavky pro nasazení v oblasti kritické infrastruktury, které jsou v současné době tak důležité. Součástí dodávky Siemens je i silová část zdroje. Centrálním bodem je dvousystémová rozvodna vysokého napětí 22 kV, kterou tvoří 23 polí bezúdržbového rozvaděče typu Siemens NX+. Zabezpečení celého areálu také dodal Siemens a tvoří je kamerový systém, elektrická požární signalizace, elektronický zabezpečovací systém budov a perimetrický systém zdroje.